O současné situaci regionální žurnalistiky jsme mluvili s ředitelem regionu Deníku Martinem Nevyjelem. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste tedy ředitel regionu Deníku, jak jsem již řekla. Jaké teda oblasti spadají do vašich pravomocí? Tak je to Olomoucký kraj a Zlínský kraj. V Olomouckém kraji vydáváme v současné době deníky ve všech okresech, to znamená Prostějov, Přerov, Olomouc, pochopitelně Šumperk, Jeseník. Na Zlínsku je to logicky Zlín, Uherské Hradiště, Vsetín a Kroměříž. A jaká je náplň vaší práce? Jedná se už jenom o administrativu nebo ještě i píšete? Já tajně doufám, že to nikdy nebude jenom administrativa, to by byl asi můj konec v žurnalistickém světě, protože já jsem začínal jako novinář a tajně doufám, že v žurnalistice, dokud se budu pohybovat, tak budu dělat novináře a i když teda opravdu 70% mé pracovní náplně je administrativa, tak těch 30% je novinařina, kterou si hlídám. A v jaké kondici je podle vás v současné době regionální žurnalistika? Obvykle je říkat, že to je velmi těžká otázka, jo, ale to je spíš otázka, v jaké kondici jsou regionální novináři. A já si troufám říct, že se zlepšuje. Zatímco ta doba překotného vzniku těch regionálních novin, mutací, týdeníků, deníků, nejnovějších regionálních produktů byla před 5-6 lety, když si vzpomenete na nějaké produkty jako naše adresa, sedmičky a tyhle věci, které se rozjeli, tak tam vznikly takové, jak to říct, rychlokvašky novinářské. A s rychlým zánikem těchto produktů zase rychle zanikly ty rychlokvašky, takže zůstali ti dobří novináři a proto věřím, že i ta regionální žurnalistika se tím, že se očistila od těchto rychlokvašek, tak prostě vrátila na své pozice, vrátila se k tomu normálu a referuje prostě tak, jak má. A má podle vás deník v regionech nějaké konkurenty, kteří by ohrožovali jeho postavení? Konkurenty máte vždycky. Když nebudete mít konkurenty, tak je to špatné. Ale pokud se ptáte na tiskové konkurenty, pokud myslíte přímou konkurenci v printu, tak v těch lokálech typu Šumpersko, Jesenicko, Přerovsko, my té konkurence opravdu moc nemáme. Na druhou stranu jsou pak další regiony, kde vychází lokální týdeníky, které mají svou sílu. To je zakořeněno třeba na Zlínsku, Uherské Hradiště, týdeník, který se jmenuje Dobrý den s kurýrem, který má svou sílu na Vsetíně, je to třeba Jalovec. Existují takovéto týdeníčky, které jsou konkurencí. Pokud se ptáte na ty větší média, tak ty jsou nám konkurencí spíše v krajských městech. Teď mám na mysli Mladou frontu, Hospodářky, Lidovky, byť to je spíše záležitost Velké Prahy, ale jako Mladou frontu cítíme konkurenci v krajských městech. Já mám jedno takové pravidlo, které říkám našim redaktorům, vždycky říkám, nevšímejte si konkurence, řešte sami sebe, to je základ. Ale... Že jsem se vás chtěla zeptat, jestli se nepotýkáte s odlivem dobrých redaktorů z regionu, kteří odchází za lepším do Prahy. Já jsem to před chvilkou říkal i na tom našem setkání, ano. Setkáváme. Prostě to tak je, protože dnes mladý vystudovaný novinář, který přijde do regionálního média, tak se v podstatě začne učit, jak vypadá koloběh redakce, co v ní funguje, jak funguje, jaký je denní rytmus, jaký je stres, jak má tu stránku zlomit a tak dál, což se naučí za rok a půl, dva. Ty základy se takhle naučí. A v ten moment mám, já to vždycky tak řeknu trošku s lehkou ironií, že pak už má pocit, že vyrostl, že už by měl dostat Pulitzera a je mu Olomouc malá. Takže by měl se rozletět pokud možno do té velké Prahy a tam změnit svět. No a potom nám většina takových redaktorů přichází zpátky. Změnilo se nějak fungování deníku poté, co nakladatelství Vltava Labe Press převzala Penta? To je hodně čerstvá záležitost pro nás, Penta nás vlastní několik měsíců, takže nelze mluvit o tom, že by se změnilo fungování. Změnili se někteří lidé ve vedení, což je asi jasné, že nový majitel si obsadí nové představenstvo, jo? Ale není to tak, že bychom my v regionech zaznamenali nějaké změny, tlaky nebo něco takového. To To tak není. Ne. Nedávno se objevil takový nový projekt Československý deník. Mohl byste ve stručnosti přiblížit, o co se jedná? Ano, Československý deník je takový můj splněný sen, kdy já i s tím sám, že pocházím z moravskoslovenského pomezí, tak jsem tam viděl jakousi díru na trhu. Poté, co před čtvrtstoletím v podstatě se rozdělilo Československo, tak neexistovaly žádné československé noviny, respektive přeshraniční noviny. Noviny, které by vycházely na obou stran hranice. A když na to podíváte z pohledu sociografického, sociologického, geografického, tak se bavíme o 6 milionech lidí, kteří bydlí při nebo na té moravskoslovenské čáře. Jo. Takže Československý deník vznikl jako takový nápad spojit znovu národy, aspoň třeba pomocí Československého deníku. Takže Československý deník existuje, vychází pod hlavičkou Vltava Labe Press. My ho ale neprodáváme, ale distribuujeme ho zdarma do schránek. V současné době vychází v minimálním tištěném nákladu nějakých 300 000 kusů a vychází každé 2 měsíce. Čekáme, že ho začneme vydávat jako měsíčník, ale jako princip tohodle je vydávat jej dál, dávat jej lidem dál zadarmo do schránek po obou stranách hranice. To je Československý deník. Ještě jsem se chtěla zeptat, v poslední době jsem si všimla, že na titulce alespoň Olomouckého deníku se objevuje fotografie hlavní, která je místo na šířku, což bývalo obvykle na výšku. Je to nějaký záměr nebo nějaká nová strategie? Není to záměr, všimla jste si, to jste teda velmi všímavá. Je to, my momentálně zkoušíme jednu technologickou novinku, do které nám více sedí výšková fotografie, čili ona se ta výšková fotografie objevuje v některé dny. A teď já vám to tedy odtajním, protože máme tady nedaleko pár set metrů, máme tiskárnu, kam jsme zapůjčili z Brusu novou technologii, tiskařskou technologii, která potiskuje noviny po třetinách, nikoli v celou stranu. Tak my potřebujeme, aby ta levá třetina, v které se objevuje dvousloupcový otvírák, neobsahovala fotografii, když testujeme. Takže v testovací den proto máme výškovou fotografii. A na závěr bych se vás chtěla zeptat na to, jestli si myslíte, že regionální žurnalistika může přinášet nějaké zásadní zprávy, nějaké kauzy, něco, co by zahýbalo třeba celou Českou republikou, ale že by na to přišli vyloženě prostě redaktoři regionální. Já tomu pevně věřím. Já naopak pevně věřím tomu, že jakékoliv smysluplné zprávy vychází z regionu, vychází od spoda a teprve potom je začne zpracovávat celostát. Já tomu věřím i proto, že v regionální žurnalistice samozřejmě celý život dělám, nebo celý život, 13 let momentálně teda. A já si dokonce i myslím, že regionální noviny a zprávy v regionálních novinách jediná budoucnost pro tištěné noviny. Tak vám moc děkujeme za rozhovor.